pátek 24. srpna navštívili Hlineckou radnici krajané ze Srbska, kde je přivítal starosta města Miroslav Krčil. Setkání zprostředkoval Hlinečák Stanislav Havel, který učí Čechy i jejich potomky hned v několika srbských městech rodný jazyk. Tato česká enkláva žije v Srbsku, v západní části Banátu, kde se nachází několik vesnic, udrží se tradice i český duch. Přistěhovalci i jejich potomci hovoří česky, mají tam i českou besedu a jejich učitelem rodného jazyka je pan Stanislav Havel z Hlinska, který páteční setkání i vystoupení na Adámkových slavnostech zprostředkoval. Krajany na Hlinecké radnici přivítal starosta města Miroslav Krčil, který zároveň poděkoval panu Havlovi. Milí přátelé, vítejte v Hlinsku. Moje jméno je Miroslav Krčil, jsem starosta města Hlinska. Řeknu vám teď něco krátce k historii a k městu, ve kterém se nacházíte, a chci poděkovat tady Standovi, že vás k nám přivezl. Pan starosta provedl krajany radnicí, ukázal jim obřadní síň, malou i velkou zasedací místnost, vzal je do své kanceláře a hlavně jim několika větami přiblížil naše město, historii, školství, průmysl, včetně hlineckého pivovaru. Předali mu pomínkové předměty a knížku s fotografiemi nádherných scenérií kolem města, neboť Hlinsko je výjimečné i polohou, leží na rozhraní dvou chráněných oblastí, Žďárských vrchů a Železných hor. Na závěr si všichni společně a procítěně zaspívali Ach, synku, synku a zapózovali na společnou fotografii.